Pod kapotou mého auta není velký motor. Přesto šlápnu na plyn v relativně malých otáčkách a vůz se žene kupředu. To všechno má na svědomí fenomén zvaný přeplňování. Co to vlastně je? Jaká jsou servisní rizika přeplňovaných motorů? A dá se jim předejít? Na to všechno vám dá odpověď další díl našeho seriálu Z prostředí servisu. Rotor turbomíchadla může v provozu dosáhnout až 170 000 otáček za minutu. Proto nepřekvapí, že ji potřebujeme pořádně mazat a zároveň chladit. K mazání tlustého ložiska rotoru turbomíchadla nám slouží motorový olej. Proto jsou na něj kladeny specifické nároky. Rozhodně se nevyplácí přejíždět interval výměny. Když se v 70. a 80. letech začala v sériových autech objevovat první turbodmychadla, tak taky jsme v návodech obsluze nacházeli velmi podrobné informace, jak s nimi zacházet, jak je po dlouhé jízdě dochlazovat, jak nevytáčet studený motor, jak dbát na mazání a tak dále. Dnes máme přeplňovaná prakticky všechna auta, rozhodně všechna dieselová, v podstatě i většinu benzínový. A tyto návody se nám z instrukcí vytratily. Prostě tam o tom nic nenajdeme. Není to tím, že by ta technika byla tak dokonalá, že už to není potřeba. Jde vlastně jenom o to, že automobilky se to tam stydí napsat, protože by to uživatel mohl vnímat jako nedokonalost produktu. Jiná automobilka by totiž mohla lhát, že jejich auta to nepotřebují a zákazník by si myslel, že jsou lepší. Nezapomeňme, že veškerý vzduch, který vstupuje do motoru, prochází právě přes turbo. Proto je čistota velmi klíčová. Takto znečištěná vložka již dávno neplní svoji funkci. Snižuje objem vzduchu, který vstupuje do motoru a může zapříčinit i vznik různých nečistot na rotor turbomíchadla. To vede například ke zvýšené hlučnosti. Říkali jsme, nevypínejte motor hned po rychlé jízdě, nechte turbodmychadlo dochladit. No a teď zastavíte na křižovatce. Na semaforu se objeví červená, zastavím, vyřadím, pustím spojku a ono to samo zhasne. To udělal start-stop. No co to má znamenat? Když se bavím s jakýmkoliv konstruktérem motorů, tak žádný není rád za to, že tam ten systém musí mít. Každý říká, že to zvyšuje opotřebení nejen toho turbodmychadla, ale i ložisek klikového řídele a jiných částí. Ale prostě musí tam být. Já jako běžný uživatel start-stopem neušetřím vůbec nic a proto doporučuji ho vypínat. Motor vám pak vydrží déle a turbodmychadlo samozřejmě taky. Pokud se v systému přeplňování vyskytne nějaká závada, může to souviset například s netěsností systému. Ku příkladu může dojít k mechanickému poškození tohoto mezichladiče. Další závadou může být porucha tlustého ložiska rotoru turbomíchadla, jako vidíme zde. Tady došlo ke zvětšení vůle na ložisku, následně došlo ke kolizi rotoru se skříní turbomíchadla. Častějším problémem bývá závada v regulaci plnícího tlaku. K tomu může dojít tak, že pokud s vozem jezdíme v extrémně úsporném režimu, kdy nevyužíváme výkon motoru, dochází právě k zatuhávání této regulace. Následně při potřebě plné akcelerace dojde k tomu, že motor přejde do nouzového režimu. Šlápnu a jedu. V podstatě mě nezajímá, co a jak se pod kapotou mého auta točí. Hlavně, abych měl k dispozici dostatečný výkon. Podobný přístup může vést k tomu, že turbo v motoru časem poškodím nebo zásadně ovlivním jeho životnost. Mějte to na paměti, až se zase budete bezhlavě řídit stylem brzda plyn. Zkrátka, kdo ví, jak se ke svému vozu správně chovat, může životnost jeho důležitých částí prodloužit klidně i o polovinu. A to už za to stojí. Zamyslete se nad tím.